Kam si dal tu knížku? Jo. No, takže čau, my jsme DMK a dneska je tady halloweenský speciál. A já jsem z kanálu Kristu Show. Já jsem z kanálu Danko. A já nic. Myškus tady má knížku Velký snář. Takže když se vám něco zdálo, tak si to najdete tady a tam najdete, co to bude znamenat. Já si myslím teda, že to může být dobrý jako na Halloween, jako že to může být třeba dobře i Takže tady je teda Kristus. No, a takže nám teda řekni, co se ti zdálo. Jo, no takže já vám to neřeknu. No takže prostě můj brácha byl jakože Eláďa. Byl jakože věděl do budoucnosti, co se stane. A on řekl, že bude konec světa. No tak jsme to teda věděli, balili jsme si věci a najednou prostě konec světa, ne? A poprvé to bylo, že se prostě všichni přežili a zůstali si za minutu. Prostě to úplně nic nebylo. A po druhý to moje mama nepřežila. Konec světa znamená... No, ty připovědá. Jo. Nedrč. No. Prostě, že ten svět bude navždy prostě v pohodě, nic se nestane. Já vím, že před baráky máme prasklinu. No, prostě, že to bude, celý svět bude prostě zdravý, Česko bude prostě, nebude nikdy v životě, konec světa, nebude ani žádná přehánka, nic. Nebude pršet. Jo, všem to... Mně se zdálo, že jsem šel ráno před zrcadlo, na ně jsem se takhle otevřel houbu, jo, normálně. Takhle mi padaly zhoubky. Takhle mi krev normálně jsem umíral. Tady vytržený vypadlý, náhlá smrt. No jo. To říkám, ne. No, že mi se teda zdálo, že... Bien. Ahoj vlaku, ahoj vlaku! Takže teda mi se zdálo, že jsem šel takovým lesem temným, jak je třeba v Harry Potterovi, úplně takový ten temný les. Všude bylo šedivo, takový ty prázdný větve. Temnota. A pak tam najednou přišel takovej týpek, takhle s kladivem, takhle za mnou takhle šel. Byli jsme tam já a Myšku. A on takhle za mnou šel, takhle s tou sekerou. A já jsem byl jakože neviditelný, takže on mě neviděl a jenom takhle okolo mě takhle prošel. A takhle tam. Pokud tam do mě normálně dělal. Jo, a prostě nic, prostě on mě neviděl, no. Takže tam najdi, já nevím. Temnota třeba. Temnota! Znamená! No, prostě, takže temnota začíná, že se člověk prostě cítí být odchráněn, prostě, že si myslí, že se mu nic nestane a je to pravda. Lebo já jsem šéfí, ne? No, takže dneska je tady to konec videa. A my se s vámi teda určitě můžeme dát like, odběr, koment a můžete to sdílet. A dislikeovat. Jo, můžete dislikeovat. A můžete dát odběr na všechny naše 3 kanály. Jo. Teda on ho ještě nemá. No, takže tyhle 2 kanály naše budou v popisku. Ale ten Myšku jsou možná, protože třeba ho do té doby uděláme. Jo. Takže my se s vámi loučíme a čau. A loučí se s vámi DMK.